Čist more, zdravím tě u další hry. Dnešního gameplaye ze hry Combat Arms a tudy. Oh shit! Fuck. Tato hra je od Nexonu, chtěl jsem ji natočit, tu jsem ji natáčel se Slilerem a nešel mi tam mikrák, doufám, že tady půjde. Tady zabijem nějaký ty šmary. Takže tohle bude nějaký failík. Ne, spíš gameplay. No to dám. To řití! Teď by si chtěl někdo se mnou zahrát. S takovým skillem, real skill. To řití, jak se tomu říká, no nic. Nice shot. Bitch! Ale ty motherfucker. Pokud by se někdo se mnou chtěl zahrát, tak asi mě přidá. Moje jméno vidíte, si mě ještě přidejte, jestli to někdo hraje. Já si s vámi zahraju. To je šulínek. Prohráli jsme, tak dáme odvetu. Uvidíme se u hry. Zdůvodnění jsem tady zpátky. Teprve u Limitations. Ten sud. To vypadá jak nadějně. Tady ty nějaké granátky. Můžu si hodit ještě jeden. Ty šmejde! Ty počkej, až tam vlezu, ty úplně roztřískám do hráze. Bitch. Jožiši! Běž tam. Jo, kill. A já mám málo HP. Díky! Jsem nějaký namrtlý pomený, protože pan Slayer. Pokud se na to kouknu, tak potom napíše mrdlikání. Na černou Donalda. Tyč! Hoj, kouknu. Tak to bude opravdu skvělé, někudy. Jak mě střílí? Víc. What the fuck? Nějaký čávo. Bitch. Tyhle, co to se mnou je? Jsme nějaký plný elánu. Plný elánu jsem. Bitch, to mi není. Tam tu granátka. Hodí, počkej, to mi nebude, vole. To tam hodím, vole. No, a to je nějaký granátík. Nácík, je to tam, hezové. To je nějaký pravý skvělý. Fuck. Mám tu šlo. Teď more, teď jsme sejmu. Fail. Double fail. Jak dlouho nahráváme? No, už dáme pár her. To je to tak dlouhý, protože mi to pak laguje nahrávání. Mám totiž šický komp. Ne, ten mě zabije, ten mě dá. Ale double kill, jo. Double kill, viděli jste to lidi? Ale dáme tady úhráka takhle. Pojď, dáme mrdlikání, mám malo FPS. Tak to nebyl failing. Go to fail. A bitch. Rich boy. Kondom. Si nased na hlavu. Jak si ten druhý algrán. Co se nevím, viděl. Oj, bouchni. Saturday. Shit, man. Mám tu gun, ten Pegan Beach 816. Proběhneme to tudy jak nějaký náckové, pojď. Real. Skill. No skill. Mám lagy, to se nedá hrát. Shit, man. Vyjmenuji všechny zprostá slova. Ty vole! Na druhou. Rich boys. Máme. A ty hajza, nežer se. Bouchni.
Ty šmejde. Ty šmejde. Tam. Ty on je namrdlikovaný, to neplatí. Šišky s mákem točeme. Jo, šuši, ta jsem se tam jak byla, já jsem nehodil prana. Sprintuj, dětku. Jo, ten je můj, ten si vemu já. Teď jsem zamyslet. A.k.a. Bebela Beach. Bitches! Ty já to vyjmenu fakt ty všechny zprostý slova, ne, už nebudu mít zprostý. Round start. No. Háhaj, zanahřete se tam. Go to shop. Ale bych si měl říct, jo, mám. Pojď. Teď cože? LOL jako co no? Jako LOL, že mám nějaký MG47, kterou jsem našel na zemi. Včera. Ne, já pil. BBC značka toaletní papír. Pič. Nezajímá mě, co žerou děti v Africe. Pojď vyběhni. A hned jí dostaneš do šišky. Pojď běž. Dostaneš. Já jdu huby. Mrdlikáti, kámo. Mám lagy, to se nedá hrát, to je. To je debil. Mrdlikáme v kemuli, mám tě kámo, a kolikrát jsem chcípnul, to se nedá nic počítat. Šišky s mákem, on mě trefil. Kde jsou všichni? To ty vole, to je úplně všichni úplně zdraví. Tam jako profesionální skilleři, vám to tu dej. Dáme. Jenom to tudy, tady ten granát. Tudy nahoru do podzemí, teda do patra. Ten můj. Ten je můj. Moje babička, no tak ty vole. Proč jsem řekl moje babička? Kursa. Mengi. Japonština, to mě baví. Cípni. Už mi jde. To nebylo prosté slava. Jak ti může zabít i416? No co to bylo? Byl tam? Já jsem takový odborník, jak nějaký šukaret a tarak. Vidíme tam granátka. Netrefil jsem se? Jo, trefil. Tak mi ho hodíme ještě takhle tam. Netrefil. Berem Andromeda, šokana na. Ožuš! Fuck. Fuck. Volám ten mag. Round start. Smore. Tam ti jeden pozdrav Tajska. Víte, tam máš jeden pozdrav Tajska a druhý z Japonska. Bylo tam je granátů. Berem. Tak nic no, se ani nezastřílel. No pojďte ještě pár kilů a chcípnem všechno. Jo, já mi vyhráváme. No jen to všechno kazím. Nekazím. Berem to chci být úplně nějaký profesionální skvělý, žádný. Tady jsem měl na to vybavnou. Kazím. No šínu. Co tam děláš? Co tam kempíš? Co se nesmí? Ale my nehrajeme tu radaránky, jo, prosím tě. Ty tam hodí granátika, jo, hele.
To se hraje profesionální rap. Hej, to mě bude hejtovat. Ne, to budeme tak sprdel. Vyhráli jsme, tak pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, pokud mi nemáte odběr, dejte odběr, zatím čusí hnusí, ne to ne, nebudu copyright. A čus.